Jaroslav Hlinka, jedna z největších ikon současné Sparty, má zlato z mistrovství světa, čtyřikrát získal český mistrovský titul. V dresu Colorada si zahrál i NHL. Na zimní stadion ho přivedl jeho otec. První hokejové kroky dělal v Naštvanici ve 4 letech. Já si myslím, že jsem to asi měl rád od malička. Tím říkám, chodil jsem s tátou na hokej, na jeho tréninky, třeba co si pamatuju ještě z dětství, že mě bral do kabiny, když hrál vlastně za ČLTK na Štvanici, tak mě bral do kabiny těch chlapů a občas jsem s nima šel na tréninky jako malej kluk, když měli asi nějaký dobrovolný nebo nějaký lehčí. Tak to si pamatuju z dětství, že jsem nějakým způsobem začínal tímhletím způsobem, že jsem tak nenásilně chodil na ten led a nějak se tam plácal, takže to si vybavuju jako nejvíc. A jestli mě to bavilo, jestli jsem to žral hned od začátku, a to si nevybavuju, to si nepamatuju. Uběhlo 34 let a dnes zkušený Jaroslav Hlinka dohlíží nad hokejovým vývojem svého syna Tomáše. No, to je upřímně, jsem hodně kritický. No. Myslím si, že jsem docela klidná povaha, ale tak, jak mě dokáže rozčílit mladý na hokeji, to asi mě nedokáže pomalu rozčílit nikdo. Takže je fakt, že občas se rozčílim hodně a když se jdu na něj podívat, tak si musím sednout hodně daleko, abych měl daleko se běhnout k tomu ledu, abych si to rozmyslel po té cestě. Takže v tomhle tom jsem hodně, hodně kritický a co jsem si vzal, tak já si myslím, že v tomhletom věku, co on je, a samozřejmě ty moje nároky občas jsou asi až přehnaný, ale v tom věku asi si by to mělo hlavně bavit. Jo. Měl by dospět do nějaký fáze, kdy opravdu ten hokej pro něj je všechno, je to pro něj zábava. V první řadě by to měla být zábava a nějaký nadšení a prostě taková ta chuť jít na ten zápas, vyhrát ten zápas, dát třeba gól a mít co radost. To si myslím, že by mělo být prvořadý dneska u toho a to se snažím mu nějakým způsobem říkat, že by prostě měl chodit s chutí a prostě když do toho tu chuť nemá, tak ať to nedělá a prostě ať to uděláte na druhý den, všechno tyhle si věci a i na ten trénink musí chodit s chutí, takže to se mu snažím říct a když občas říkám, občas já jakoby tohle to blbě snáším a snažím se, nebo i třeba na něj zařvu a prostě a pak si to zpětně vemu, že je to zbytečný, že pořád ještě malej a že opravdu by se s tím měl bavit hlavně. Kde hraješ? Na jaký pozici? V útoku. Jak je to na tréninky? Jak se těšíš? A kdo tě třeba vozí na tréninky? Jezdí s tebou i táta nebo máma? Spíš máma. A táta chodí se dívat? Jo. Ale když se ti něco nepovede, co táta nejvíc kritizuje nebo co ti říká? Abych se snažil. Tomáš Hlinka samozřejmě obléká dres Sparty. Jiná volba být ani nemohla. Kladno bylo jakoby nějakým způsobem padlo doma, když jsme to řešili, protože to máme z baráku, to máme blíž na to Kladno, bez zácpy. Tady jezdíme přes zácpu, ale zase já tady znám tady všechny lidi, ty, co tady trénujou, od vlastně žáku po starší dorostu juniory, vlastně trénují mý bývalí hráči, spoluhráči. Kamarádi, takže já když sem přijdu a takhle to odpoledne víceméně tady strávím, tak já si jdu do kabiny vyřídit nějaké věci třeba ohledně výstroje nebo se jich zacvičím a potkám tady ty bývalý spoluhráče, pokecáme, dám si kafe, takže pro mě to je, sice tady strávím celý den, ale není to prostě tak dlouhý odpoledne, že si to zkrátím prostě tady těma věcma, cítím se tady jako doma a víceméně tady trávím víc času momentálně než doma. Jaroslav Hlinka tak v holešovické aréně tráví celé dny. Nejprve absolvuje svůj trénink a když manželka přiveze syna na trénink, sleduje i snažení své ratolesti. Každý trénink ho tady vidím a někdy byly doby, kdy jsem jako hodně chodil i s ním na ten let, ale říkám, občas jsem tam spíš byl hodně nervózní, takže jsem to teď zomezil, protože jsem si říkal, že ho možná tím i stresuju a to, tak spíš si sednu, podívám se a takže ty tréninky jo a zápasy, no to je horší, no. ty víkendy moc nestíhám, takže když to jde, když hrajou třeba tady na Spartě nějaký soboty, tak se snažím, tak třeba se podívám na jeden zápas a pak mám třeba trénink, když to mají brzo ráno, a tak něco málo, ale to spíš jezdí manželka. Hokej navíc hraje za Spartu i dcera Jaroslava Hlinky, kolem ledu je tedy celá rodina mnohem častěji než doma u stolu.
dostaneme, celá rodina, manžel odveze nejstarší děti do školy, já jsem s tou nejmenší před je rok a půl. Mezitím dopoledne, než jsou oni ve škole, připravím bágly, vyperu jim rybana, že jo, obou dom, připravím svačiny do auta, všechno. Naberu je ze školy, kolikrát se stane, že i ze školy teprve jako obědají v autě a teď na nás čeká manžel. No a většinou má jeden trénink, pak má druhý trénink, pak má ještě stretching, no a odcházíme odsud třeba v půl šestý, takže přijedeme domů někdy kolem 7 hodiny. Jak jsi zatrénoval? Dobře. Jak sleduješ tátu na hokej? Chodíš na zápasy? Jo. Jak moc fandíš? Hodně. A je pro tebe táta vzor velký, největší, nebo máš i nějakého jiného hokejistu třeba? Mám jenom tátu nejlepšího. Malý Tomáš zatím patří mezi svými vrstevníky mezi ty nejšikovnější a pyšný táta doufá, že ho jednou v extralize vystřídá. Když by se to nepovedlo, určitě bych byl zklamaný. Vím, že to je hodně těžký, že prostě to není legrace. Jako... Jestli ten jedinec na to má nějaký ty předpoklady a bude na to mít hlavu, bude mít tu vůli se s ním poprát a potom třeba i tvrdě trénovat, až bude starší, tak to je taky to další bod. Některé ty děti potom nejsou ochotný trénovat, že jo? To je strašně, pak to bolí, je to těžký.